Do prdíly, pan Kreuzut. Dobré odpoledne, pane, jak se dnes daří? Líp. Lépe. Líp bude, když donesete kýbl, budu zvracet. Garçon, kvelíček pro pána. Prosím, monsieur. Merci, garçon. Já ještě neskončil. Oh, pardon, garçon. Hluboce se omlouvám, monsieur. Dnes odpoledne máme pánova oblíbeného zajíce v kamenině. Zajíc je řádně zamchelý s velice bohatou omáčkou, s lanýži, ančovičkami, Grand Marnier, slaninou a smetanou. Merci, garçon. Ještě budu. Dovolíte. Nový kbelík pro pána. A uklízečku? A maintenant, dá si pán aperitif, nebo raději si rovnou přejete objednat? Dnes máme jako předmlček, dovolíte, mušle marinie, paštiku z jater, beluži kaviár, velce benediktín, tarte de poirot, to jest porkový koláč, žabí stehinka mandin, nebo of the cal Richard Shefford, seadýr, křipelčí vajíčka na prie ze žampionů, velmi delikátní. Dám si všechno. Moudře vybráno, monsieur. Ano, jak si to přejete servírovat? Vše smíchat do kbelíčku? Ano, a vajíčka navrch. Jistě. Avec les effets. A hlavně nešetřit paštikou. Monsieur, ujišťuji vás jen proto, že to smícháno s ostatními věcmi ve snu by nás nenapadlo. Nedá vám plnou porcičku, co víc, osobně dám pozor, abyste dostal dvojitý přídavek. Et maintenant quelque chose à boire, něco k pití, monsieur? Jo, dám si 6 lahví Chateau Latour 45. 45. A 2 dvoulitrovky šampaňského. Bon, tmavý ležák jako obvykle? Jo. Ne, počkat, asi více než 5 vás nezvládnu. Doufám, že to monsieur včera nepřednal. Držte hubu. D'accord. Nový kbelík a uklízečka. Prosím. Jídlo snad nebylo v pořádku? Ne, jídlo bylo znamenité. Personál podle vás nebyl na výši? Ne, bezchybný. Jenom už musíme domů. Mám teď trochu obtížné období. A my musíme chytit vlak. Ano, jistě. Musíme stihnout vlak a já vám nechci zakrvácet polstrování. Madame? Neměli bychom už jít? Voilà, monsieur. Merci beaucoup. Rád jsem vás viděl a velice doufám, že vás opět brzy přivítám. Au revoir, monsieur. Dobrčic. Šlap jsem pánovi do kyblíčku. Další kyblík pro monsieur. A přinést i hadici. Ale Maxi, no tak. A nakonec, monsieur, mátovou minivafli. Oui, monsieur, je tak ten nolinka le petit. Seru vám na ní, mám dost. Ale, monsieur, je jako hostie. Já už nemůžu vůbec nic, jsem absolutně předspaný od prejskvěte. Jen jedinou. Tak jo, ale jedinou. Jedinou, monsieur. Voilà. Bon appétit.
Merci, monsieur. Váš účet, prosím.